Ahoj, zdraví vás Mama Bet, vítám vás u nového videa a další video bude opět prank. Něco mě teď tak napadlo. Mám tady takovou svoji ložničku a hned vedle mají kluci svůj pokoj. A mě tak napadlo, že budu s vámi dělat, že s někým telefonu, že mám milence. A jsem strašně zvědavá na Dominikovou reakci, tak jdeme na to. Haló, ano miláčku. Jo, taky mi moc chybíš. Já tě taky moc miluju a včera to bylo úplně Je to táta? No, to je táta, co je? Kecá. To jako nemůžu mluvit s tátou. Kecáš. A proč by měla kecá? Pošeká chybí. Ale telefon. Dominiku! Je mi telefon. Hej, co dělá? On to vypnul. Tak to není táta. On to vypnul. Dělá? No a, ale to byl táta. Táta by to nevypnul. A proč by to táta nevypnul? Tak třeba má práci, ne. Nevím, má hodně. Šáša novýho. Vždyť má hodně. Ty bys neřekla, už mi chybíš. Proč bych to neřekla? Proto. Koukal. Ty si ještě voláš. A také, ahoj miláčku, také nemluvíš. Koukej na moje oči. Denis, co vám je mluvila, jsem s tátou. Ty kecáš. Tak prosím, nezavolá nás. No, ty si váš voláš. A půjčíš. Pane bože, tak jsme chtěli trošku soukromně mluvit. Ne, já mu zavolám. Tak to je? No to byl táta. Tak kdo to je? No táta. Nekecej. Já nekecám. Má číslo. To byl táta. Má číslo. Dominiku, to byl táta. Dominiku. Já se koupu číslo. Dej mi to číslo, dej mi ten telefon. Láska. Pane bože. Láska tam máš napsaný. No táta. Táta, tam nemáš na to láska napsaný, jo. Uka. Já jsem si to přepsala na lásku. Ne. Dej mi to. Jo, má, přesná se to na lásku. Dej mi to. A jakože u lásky je táta? No? Ha? Dominiku, můžeš se přestat montovat do toho života. To je můj život. Co si to dovoluješ? To je můj život. Co si to dovoluješ? Dominiku, co si to dovoluješ? No cože, to je váš tát, já si volám s vaším tátou. Nevoláš, na horoskopu zbytečně. Dominiku, ne! Co mám, běžte si do pokoje, dej mi váš telefon. Ne, neříkej mě, hezky. Zalezte si do... Dominiku, zalezte si... Zalezte si... Sedni si. Proč jsi směl? To nemyslíš! Skoro na kamera. Dominiku! Dobře jsem vás dostala. A já jsem chtěla ale nachytat jenom tebe, ale ty jsi se chytil taky, jo? Napolej nohy! Ty jsi chtěla starosti. Jo, to bude hezký. Tak jo. Děkuju za zhlédnutí, dejte mi like, dejte mi zvoneček a pa pa!